Krásný dobrý den. Dneska o našich dvou malých velcích pomocnicích a to jsou naše hadí pytlíčky. Já jim říkám velký pomocník za pár kaček, protože tyhle ty pytlíčky jsou opravdu taková levná záležitost a přitom pomůžou na spoustu problémů. Takže já je mám tady takhle sebou. Tohle to je zlatý hadí pytlíček a tohle to je stříbrný hadí pytlíček. Jaký je mezi těmito pytlíčky rozdíl? Tento zlatý hadí pytlíček obsahuje kafr a tento je bez kafru. Tyhle ty hadí pytlíčky nám můžou velmi, velmi pomoct při našich kožních problémech a to jakémkoliv kožním problému, který máme. Takže vyrážky, ekzémy, svědivost pokožky, pomáhá také při poštípání hmyzem. A opatrně s tímto pytlíčkem, který obsahuje kafr u malých dětí, protože oni nám nemůžou říct, že to pálí, opravdu on má takový, protože obsahuje kafr, tak může pálit a štípat. A dává se i do nosu při rýmě. Dáváme už dětem klidně, vím, že maminky dávali od toho roku, tak vymazávali nosánek a zbavili dětí i takové té zelené rýmy a ten účinek byl velmi rychlý. Můžete samozřejmě používat i dospělí, ten účinek si znásobíte, takže si namažete čelo, namažete si spánky. Máme s ním zase dobré zkušenosti při kašli, mažeme na hrudník. Jedna moje kamarádka mi psala, že velmi pomohlo její babičce, přes noc namazali pytlíčkem a velmi to ulevilo při kašli. Tady ten bílý hadí pytlíček, já se přiznám, že jsem ho hodně zanedbávala, protože jsem měla oblíbenější ten zlatý, ale ten bílý hadí pytlíček je právě bez kafru, má velmi příjemnou vůni, vrátí vás do dětství, je to taková jemňulinká vůně, příjemná a mažete s ním hlavně nohy. Tyhle ty krémíky totiž najdete v sekci péče o nohy, ale nelekněte se, že jsou v sekci péče o nohy, protože vy je můžete používat opravdu na všechno. Tento pytlíček se využívá i na obličej, zase maminky velmi rády využívají pro děti, můžete mazat samozřejmě i svou pokožku, je vynikající i na zimu, protože on ochrání před mrazem. Když si budete tyhle ty pytlíčky mazat na nohy, budete mít krásné paty. Kdo trpíte na takové ty rozpraskané paty, máte problémy s takovými těmi prasklinkami, teď je třeba letní období, ale v zimě, když potom nosíte silonky, tak vám to vadí, tak vyzkoušejte. Opravdu vynikající tihle ti dva pomocníci. Budete určitě spokojeni stejně jako já. Mějte krásný den.